Takže dneska takovýhle rychlej review, máme tady vlastně od každý klasy pár karet. Chtěl jsem dneska ne úplně vypichovat nějaký nejlepší karty z té edice, nebo moje nejoblíbenější, nebo tak, ale chtěl jsem spíš nakouknout do toho, jak vlastně každá karta z Rise of Shadows nějak funguje, nebo jakoby jak ty karty podporujou tu klasu danou. Takže spíš jsem se chtěl zamyslet nad tím, jak ty klasy budou vypadat a co po nás Blizzard jakoby chce. Důležitý, co chci zmínit, že vůbec nebudu hodnotit, jakoby, jak bude vypadat nová meta, to prostě není něco, co teďka můžeme úplně říct, ale můžeme si říct, které karty jsou jakoby zajímavé, co nám tak možná přinesou, ale nemůžeme úplně zhodnotit, jestli se budou hrát, nebo jestli prostě v té dané klase to bude nějakým způsobem jako použitelný, nebo vlastně jestli třeba tady tyhle druidovské karty, že jo, vidíme hnedka na první pohled, můžou být prostě hrozně fajn, ale může se stát, že druid bude třeba úplně nehratelný a ty karty nakonec na metě moc neuvidíme. Ale pojďme teda na to. Bude fakt všech 9 klas, každý jsem vybral něco, u některých je to málo karet, u některých klas dokonce 4 až 5 karet, který chceme rozebrat. U druida v podstatě zatím jsme toho neviděli až tolik zajímavého, ale karty, které jsem já vybral, je mechanika tady toho Keepera z Teladrisa, který je úžasný, jedna z mých jakoby nejoblíbenějších legendárek, co jsem asi ever viděl. A v podstatě je k tomu potřeba vydat ještě nějaký nový karty, které budou mít právě tu Choose One mechaniku. Jako Keeper sám o sobě za 2 many 2-3, skvělý, hlavně potom, co je nerfnutý Wild Growth a bude rotovat Prince Kaleset, tak si myslím, že to je úplně vždycky include skoro v každém druidově, který jako, myslím si, že není důvod jako nehrát ty Choose One karty, že jo, Vrat je úžasný, Nourish je pořád hratelný a jako Choose One karet bude víc, že jo, Starfall je tam pořád na metě, dejme tomu, takže Keeper Staladris podle mě úplně Ačková karta, úplně krásný. A Crystal Power tady k tomu, myslím si, že určitě pokud budete hrát toho Keepera, tak není důvod právě Crystal Power nehrát, když si vzpomeneme na Living Seeds, který byly za 1 manu taky buď dej 2 damage, a nebo teda dělali 2/1 jedničky, tak tohle je asi malinko horší, ale rozumíte, jako, že tady to prostě s Keeperem to bude vždycky inkluzivní. Prostě myslím si, že to je úplně v pohodě. A navíc ta Restore 5 Health mechanika je teďka ještě s nějakýma dalšíma kartama, má synergie, je tam pak taková za 5 many 4-4, která pokud jste vyléčili aspoň 5 životů, tak se vysumuní 2x a tak dále. Takže myslím si, že druid vypadá docela pěkně, jako, nebude to asi fokusovaný na tu mana growth, akceleraci a tak, protože nám bude chybět infestace a další věci. Ale myslím si, že tohle je docela dobrá cesta a ty Choose One karty jsou u druida úplně to nejlepší, co tam vždycky bývalo, protože vám dávají nějaký hezký taktický možnosti. S Nourishem už je to takový slabší. Jako jasně, s Nourishem už je to takový slabší, protože přece jenom potom ta část Nourisha, kde lížete karty, je sice fajn, ta druhá už pak nic nedělá a tak dál, ale rozumíme si. Další naše klasa bude Hunter, který zatím teda musím říct nemá úplně nějaký obvious karty, který by prostě supportily nějaký konkrétní archetyp nebo tak, ale karty, které mi padly do oka, jsou tyhle ty dvě. Marked Shot, který vyšel relativně nedávno, nebo který byl zveřejněný relativně nedávno, tak karta, která automaticky mi přijde jako auto-include v téměř v každém balíčku, protože za 4 many dá 4 damage do miniona. Sure, no, vůbec není špatný. A k tomu discoverovat spell, to je prostě úžasný. Discoverovat spell si můžete představit jako víceméně to samý jako draw a card, že jo. A takovou kartu bychom vždycky hráli, takže za mě skvělá karta Marked Shot a myslím, že ji hodně uvidíme. Nemyslím si, že je na metě tolik špatných spellů, který by to vyloženě zprastili. Jsou tam nějaký secrety, jsou tam nějaký unplayably, ale obecně věřím, že tahle karta je dostatečně dobrá, aby se hrála teda. Naproti tomu Oblivitron je takový extrémně specifický, že jo, protože ten je jako vlastně vůbec nevíme, jestli tahle karta bude dobrá nebo ne. Napadají mě nějaký synergie s aktuálně vydanýma mechama. Jako ta karta má obrovský potenciál, protože když si představíme mecha, jako je ten za 6 many 2-2, která hnedka vysumoní 7-7, tak potom, pokud vám vytáhne třeba tohodle mecha Oblivitron, tak to je insane, že jo. A případně může tahat ještě i nějaký větší mechy, protože tam není žádný manový omezení nic, takže když budete hrát třeba Mechatuna, prostě vám to vytáhne 10-10. Samozřejmě Trigger is Death Rattle úplně nefunguje s Mechatunem, protože ten musí actually umřít. Když tam bude ten samotný Mechatun, tak ten Death Rattle nic nedělá, ale pořád 10-10 na boardu. Dejme tomu. Jako potenciál této karty je hodně velký, ale ještě by asi bylo potřeba, aby k ní něco málo vyšlo, protože aktuální Death Rattle jsou takový zvláštní. Ale jako ta mech lomeno Death Rattle mechanika v Hunterovi už nějakým způsobem podporovaná byla nedávno, že jsou taky ty za 2 many 2-1, co dávají mechovi 1-1 navíc a triggerou jeho Death Rattle a tak dále, takže
Tady ta legendárka bych se vůbec nadivil, kdyby byla hodně silná. Tak, máme tady další klasu a to bude Mage. Vidíte, že v Mageovi jsem teda vybral 5 karet a rozdělil jsem je takhle, to není vůbec náhoda, že jsou takhle do dvou řádků. Protože ty řádky mají mezi sebou přesně ty synergie. Myslím si, že je dost pravděpodobný, že dost často budete hrát buď jeden, nebo ten druhý řádek. Já osobně teda spíš mám hodně rád ten první, protože je tam spousta ještě synergií s nějakýma dalšíma kartama. Napadá mě Gadgets and Auction, napadá mě třeba i Questing Adventurer, prostě takovýhle věci, kde budete hrát spely, které generují spely. Bude to takový jako na způsob vlastně Miracle Roguny a tady Mana Cyclone je něco úplně úžasného do takovýhleho balíčku, protože vám nasype spoustu další value a pokud už budete mít důvod hrát vlastně tady ten Magic Trick, Ray of Frost a další podobné karty, tak můžete hrát klidně takový to jednomanový Discover spell, který teďka vlastně nedávno vyšlo jako basic mageovská karta. A myslím si, že to bude hodně super. A Mana Cyclone je úplně neuvěřitelný v takovém balíčku. Navíc je to Elemental, který prostě mají tyhle ty Discover mechaniky už jako zabudovaný. Sice Elementálové teďka trošku oslábnou s odchodem Journey to Ungoro, ale myslím si, že pořád tady tato mechanika bude hodně zajímavá a doufám, že tady ty balíčky budou dobrý, protože to si myslím, že by mě hrozně bavilo. Jako na jednu stranu to bude random, bude občas smůla, že ty všechny podiskavrované spely budou hodně špatný a tak, ale na druhou stranu hrát tady s těmahle podiskavrovanýma spelama a tak je takový to arénový, že jo, to mám hodně rád, takže na tuhle tu mechaniku se těším. Naproti tomu dole je Khadgar, který je jakože taková legendárka, která nás jako se nám snaží nabídnout nějakýho mage, který bude sumonit miniony pomocí buď spelů, anebo i nějakých zajímavých minionů. Jako mě napadnul takovej ten, jmenuje se to Former Champ, tuším, za pět many jedna jednička, která samoní 5/5, to je vlastně vám vysumoní jako dvě takovýhle. Ale určitě bude spousta takovýhlech minionů, který generují nějaký další miniony, takže Khadgar prostě jako za dvě many dva dvojka, kterou můžete připojit k něčemu, co rovnou vysamoní dvakrát to, co by vysamonilo normálně, tak si myslím, že bude dost super. Takže za mě dobrý a k tomu teda je tady Power of Creation například. Je to karta, která se dá samozřejmě hrát i sama o sobě, protože za 8 many si vysamonit dva šestimanový miniony. Si myslím, že může být dost v pohodě, je to Discover, takže myslím si, že tady z toho, jako jestli to chápu správně, není možný vysamonit třeba Savannah Highmane, ale vždycky to budou buď mageovský, nebo neutrální minioni, a pořád je tam spousta úžasných neutrálních minionů, prostě nějaký Sunwalker, Cairn a tak dále, jako fakt šestimanový minioni vždycky byly docela good, takže Power of Creation navíc, pokud tuto kartu třeba byste vám fakt podařilo zahrát s Khadgarem, tak samoníte 4 a to už je něco neuvěřitelného. Takže jako mageovský synergie se mi hodně líbí a můžeme asi přeskočit na další klasu. Tak, další klasa bude teda Paladin. Tak, zase si to malinko zvětšíme. A v Paladinově jsem teda vybral jenom jednu centrální synergii, kterou vlastně nám jako bezad hodně nabízí. A jsou to teda draci, konkrétně ještě navíc nějaký handbuff draci. Protože jako tady vlastně vidíme dvě karty, které spolu extrémně spolupracují, to je ten Bronze Herald a Dragon Speaker, ty jsou jako neuvěřitelné. Obě dvě ty karty mají obrovský power level, jakože fakt obrovský. Když si je představím v aréně tyhle karty, tak to je prostě sick. Tady Bronze Herald, který vám dá za dvě 4/4 draky, předpokládám, že budou 4-manový ty 4/4 draci, tak to je prostě extrémní value. Za 3 many 3/2, která má takovouhle schopnost, halo. Když si to srovnáme třeba s tím 2-3 elementálem, který vám dává 1-2 elementály do ruky, tyhle vám prostě nafelí ty 4/4, ještě navíc jsou to draci, ještě navíc tohle samotný je drak, všechno to ještě spolupracuje třeba s tady tím Dragon Speakerem a s nějakýma dalšíma kartama, šílený. Dragon Speaker sám o sobě teda všem drakům v ruce +3/+3, pokud hitne jako reálně i jenom jednoho draka, což se většinou asi neděje, že většinou jich hitne víc, protože ten balíček má to nějak na to přizpůsobený. Tak si myslím, že to je úplně šílený. A uvidíme, jako jak vlastně bude vypadat ta meta, jestli bude dostatek board clearů, dostatek tempa a tak, protože tohle je něco šíleného, prostě v midrange bojích tohle bude prostě hrozně velký ty minioni. A přijde mi, že ostatní klasy nemají úplně takovejhle engine dělání takovejhle velkých pašíků. Takže jsem fakt zvědavý na tohle Paladina. A máme to podpořený ještě tady tím Nozarim, který nevím teda, jak moc se bude hodit do nějakých těchto archetypů, protože určitě to bude postavit vlastně dvěma způsobem.
Jeden bude nějaký takový hodně pushovací, jak jsem říkal, prostě midrange, který tam bude jako dávat ty draky co nejdřív. A pak bude druhý, který to bude hrát tak jako pomalejc, bude si chtít těch draků nabuffovat co nejvíc, bude tam samozřejmě tím pádem ztrácet ty životy. A bude mít třeba právě tady toho Nozaryho, který ho, pokud se dostane do toho 10. kola, tak si tam slamne, jdeme na full a pak už jenom bude hrát veliký draky z ruky a bude vyhrávat tady tím způsobem. Takže vidím tam, přece jenom tady to jsou jenom tři karty, ale už z nich vidím dva různý archetypy, které můžou vzniknout. Zase to tady takhle přizoomujem a v přístavě vlastně jsou karty, které jako moc synergie zatím nemají nebo neukázaly. Takže jsem vybral tři karty, které jsou nějakým způsobem zajímavé. Každá z nich vlastně podporuje něco trošku jiného. I když dalo by se říct, že Mass Resurrection a Katrina Muerte jsou takový, který by se mohli hrát i v jednom archetypu naraz, protože to je nějaký archetyp, který bude hrát velký miniony. Naproti tomu Shadowy figuruje něco úplně jiného. To je taková karta, která by největší smysl dávala popravdě už v té minulé expanzi, kdyby se hrál v nějakých quest balíčcích a tak, ale questy odrotujou, takže uvidíme, jakým způsobem bude využitá právě Shadowy figure. Ale jsem zvědavý, no jako největší power level tady z těch má samozřejmě ta legendárka Katrina. Je vtipný, že se zrovna tady ta legendárka jmenuje Katrina, protože mi přijde, že dělá přesně to samý, víceméně jako dělá Katrina Winterwisp, která je samozřejmě v Hunterovi. Tohle je něco takového prostě přesně, že dáte v 8. kole, hnedka na konci kola vám něco vysamoní a pokud tady je teda rozdíl, že Katrina ta původní samoní, když ji zabijete, tady ta samoní, když naopak zůstane na bordu, tak bude dělat nějaký další, takže tuhle potřebujete zabít co nejdřív. A přijde mi to takhle dost hustý ta karta, teda jakože tohle je něco, co Priest určitě potřeboval a nedivil bych se, kdyby se to hrálo třeba i v nějakém Big Priestovi na Wildu, protože tahle karta má fakt hodně velký power level. No, tolik asi k Priestovi, jak říkám, zatím tam nebyly ukázány nějaký konkrétní synergie, ale spíš to vypadá na nějaký hodně power jednotlivý karty a necháme se překvapit, jak celá ta klasa vlastně bude vypadat. Když jsme u nějakých menších synergií, ale hodně powerful karet, tak tady máme Rogunu, která je podle mě tímhle tím úplně extrémní, protože ta vlastně neměla ukázaný žádný karty, který by mě nějak jako ohromily, kromě tady pána s velkým břichem, Heist Barona Togvagla, protože ten je prostě neuvěřitelný. Fantastic Treasures jsou takový ty, který jsme už mohli vidět dřív, který jsme dostávali z Marina do Foxe, ale tam bylo hodně těžký tyhle ty treasury dostat. Naopak tady prostě if you control a lucky, to znamená, že víceméně vždycky v 7. kole, pokud tuhle kartu držíte v ruce, tak byste měli být schopný toho jednoho luckyho nějak dřív už mít a prostě to tam dát, dostat ten treasure. Takže přijde mi, že hodně Rogun se bude točit právě kolem tady toho Togvagla, který pak umí dělat šílený věci s těma treasurama. A přijde mi to takový divný ta Roguna zatím. Uvidíme, co tam k ní vyjde dál, protože ostatní karty jsou takový jako nic extra, takový discover soupeřů, spell a tak, jakože takový výplně mi to přijde a tady Togvagle prostě bomba, která bude dělat hrozně moc věcí. Ostatní karty mi přišly, že ani moc nestojí za řeč, jedinej tady Evil Miscreant, který aspoň dává ty lucky je pro Togvagla právě, ale nadíval bych se, kdyby se hrály i nějaký ty neutrální, taková ta Evil Red, která prostě za dvě many jedna Battle Cry. Dej si Luckyho do ruky klidně, aby právě podpořil tady toho Togvagla, který bude v tomhle tom hodně dobrý. A nedivil bych se, kdyby se s Togvaglem hrály i další karty, jako je třeba jenom Shadow Step a tak dále, který ho prostě vracejí, replikujou. A mohlo by se rád vyhrávat jenom přes tady ty treasury. No další klasa teda. Tentokrát to bude Shaman, na co se mrkneme. A Shaman je taky takový hodně specifický, taky jsem tam neviděl vyloženě nějaký synergie, takže jsem vybral tři karty, které jsou takový možná nenápadný, ale všechny tyhle tři karty mi přijdou extrémně silný. Extrémně silný. Protože Sludge Slurper jako je na první pohled už strašně dobrý. Vlastně, když se nad tím zamyslíme, je to takovej novej Lucky, který býval v... teda Librarian, který býval, nebo pořád ještě je, ve Warlockovi. Librarian, že jo, za dvě many, dva jednička, nějaká trošku nevýhoda, která dává vám na dvě damage, že jo, tady je ten overload 1 a vlastně vám to dá do ruky kartu. Lucky je popravdě, myslím si, i lepší než průměrná karta z balíčku, takže by se dalo říct, že tohle ještě lepší než ten Kobold Librarian. Navíc to má Murloc Tech, což se určitě dá taky využít, takže jako tahle karta mi přijde fakt strašně dobrá. A nedokážu si moc představit, že by se hrál nějaký Shaman, který vlastně tuhle kartu nebude obsahovat. Potom je tady Walking Fountain, je to takovej nenápadný common, ale třeba v aréně je to úplný nuts, prostě úplná brutalita. A co se týče normálního hraní, myslím si, že by se klidně mohl dost často objevit. Jako co nás napadne je, že hezky podporuje Corpse Takera, ale Corpse Taker už teďka bude rotovat, takže zase to není nic, co by bylo pro standard, ale
A jako ta karta sama o sobě okamžitě vám vyléčí 8 vlastně, což je úplně neuvěřitelný. Většinou zůstane na bordu, něco zabije. Je to elementálně, přijde tato karta fakt dobrá, takže uvidíme, jak moc se tady s tímhle tím trefím, protože přece jenom 8 many zaplatit už je jako docela hodně, že jo? Když si to srovnáme s nějakým Lich Kingem a takovýhlema, tak to je hodně na hraně, jestli to je lepší, ale přijde mi jako velký potenciál této karty, zvlášť v šamanovi, který to umí různě pafnout a využít ještě toho, že to je elementál právě. A potom Swamp Queen Hagata, což je prostě legendárka, tak je taková standalone, že jo, nemá tam k sobě žádný vyloženě synergie nebo tak. Jak jsme viděli třeba u Mága, tak tam to strašně se navzájem podporovaly ty karty, tady naopak ty karty vlastně každá dělá úplně něco jiného, že jo. Swamp Queen Hagata vám teda dá 5-5 a naučí to dva šaman spely. Když se vám podaří ty šaman spely udělat nějaký hodně zajímavý, něco třeba jako Rain of Toads into Stormbringer, který vám ze všeho udělá legendárky, může to být docela sick. Naopak můžete mít hodně velký low roll a může se stát, že třeba jeden z těch spelů vůbec nic neudělá a druhý ještě bude nějaký blesk, který budete doufat, že strefí soupeře a pak trefí vás. Ale jako celkově ten power level té karty je určitě taky dost dobrý, takže věřím, že i ta Hagata se hrát bude. Že šaman má takový zvláštní karty, jako šaman teďka určitě potřebuje nějakou pomoc, aby se hrál. A jako power level těchto karet je úžasný, uvidíme, jak budou zapadat do té metagame, to je fakt něco, co nedokážu zatím zhodnotit. A předposlední klasa, kterou tady máme, tak Warlock, jo, Warlock. U Warlocka jsem vybral 4 karty, které spolu nějakým způsobem spolupracují, ale zase takovým jako dost pochybným. Protože vlastně spolupracují tak, že jenom dělají nějaký boardy a navzájem se umějí nějakým způsobem zabíjet, ale zatímco nevíme, jestli Warlock bude umět využít Lucky'e právě z tady toho Evil Geniuse, takže sice Evil Genius vypadá dost dobře, jako Destroy Friendly Minion a dej si 2 Lucky'e do ruky, vypadá jako hodně pěkný efekt pro za 2 many 2 dvojku, ale nevím, jestli ty Lucky'ové zrovna ve Warlockovi budou dost dobří, ale jako zase jsou to minioni, kteří jakoby jsou dobří na boardu, že? Takže pro nějakýho Zoo Warlocka nebo něco takového by to mohlo být dobrý. To samý se dá říct o Rafam Schemu, to je teda taková karta, která má velký potenciál právě pro nějaký zoočko třeba, může být hodně cool třeba s Knife Jugglerem rozhodně, si dokážu představit, že prostě budete hrát právě zoočko, kde se vám stane to, že vám třeba soupeř vyklíruje board a vy pak máte tady ten Rafam Scheme a Knife Jugglera v ruce, vlastně dáte Jugglera Scheme, dáte si 6 impů, vystřílíte za 6 a vlastně máte za 2 many, nebo za 2 karty, za 5 many, refill celého boardu a ještě 6 damage, který to tam někam postřílí. Já myslím, že dobrý. Eager Underling, toho jsem sem dal hlavně, protože vlastně byl ukázaný dneska, takže ta karta mi nepřijde nějak jako úžasná, můžeme ji srovnat s Fungalmancerem. Je to takový teda, že jako Detret to je o dost horší, protože samozřejmě nemůžete ho zahrát a hnedka pušnout a zároveň se vám může stát, že když ho tam chcete nechat jakoby do dalšího kola, tak vám třeba umře celý ten board a tak. Ale jako ta karta má docela velký potenciál, přece jenom Fungalmancer je docela brutální a tohle je jakoby o jednu manu levnější a když to zvládnete využít, tak to dělá skoro to samý. Ale jako za mě ta karta teda nebude spíš moc hraná, tady ten Underling, ale chtěl jsem jí zmínit, protože je takováhle novinka. A pak tady máme legendárku, která jako taky si nejsem vůbec jistý, jak moc dobrá bude. Funguje tak, že vždycky, když si líznete miniona, tak si vysamoníte kopii s Rushem. Takže vlastně jako Warlock, který má life tap, tak se dá říct, že můžete mít 2 pokusy na tohle, takže můžete samonit dokonce dva tyhle miniony za kolo. Někdy dokonce i víc, protože samozřejmě můžete mít nějaký další karty, které vám lížou. Ale nejsem si moc jistý, jak tohle to bude reálně dobrý nebo ne. Protože to bude vyžadovat hodně takový balíček, který bude mít miniony prostě a samozřejmě balíček, který má miniony, je ideálně jako zoočko a tohle už není zoočková karta. A nějaký midrange Warlock už je zase takovej, nevím jak moc dobrý bude, protože odrotujou nějaký karty jako je School of the Manary, že jo, odrotuje Void Lord a prostě Warlock bude vypadat úplně jinak, než vypadal doteď. A nevím, jestli prostě tahle karta bude dobrá, nedokážu to říct, jako samozřejmě potenciál tam je velký. Protože když to bude samonit prostě nějaký průměrný, i když to, řekněme, že průměrně to vysamoní třeba 4-4 s Rushem bez nějakých schopností, tak když každý kolo byste si představili, že to vysamoní 1-4-4 s Rushem, tak si myslím, že je to dostatečný, že to už je docela dobrá karta. Takže já si myslím, že potenciál tam je, ale fakt záleží hrozně na metagame a na nějakým craftingu balíčku od lidí, co se vlastně vymyslí, jestli tohle bude dobrý nebo ne.
Poslední klasa bude Warrior, který nevím teda taky, jakým způsobem se bude směřovat, protože tady máme jednu takovou tématiku, která tomu hrozně dominuje. A to je tady ten boom, který má vlastně karty, který ho podporují. Váš plán v tu chvíli je teda nasypat soupeřovi bomby do balíčku a pak je nějak hrozně využívat. To znamená buď teda spolehat na to, že ty bomby poexplodují a soupeř zemře. A nebo tady máte toho Blastmaster Booma, který ve chvíli, kdy těch bomb je tam několik, tak je prostě strašně hustý. Je, vlastně funguje stejně jako starý Dr. Boom, že, který vyšel už v Goblins vs. Gnomes, nebo co to bylo za edici. No a stačí vám jedna bomba teda v soupeřové balíčku, aby to bylo úplně to samý. A ve chvíli, kdy tam těch bomb je víc v balíčku, tak tady tenhle ten boom prostě samoní hrozně moc těch boombotů a bude to prostě brutální. Takže nejsem si jistý, ale jestli tahle mechanika bude prostě to, co bude úplně nejhranější v rámci toho Variora. Možná prostě zase uvidíme naopak nějakého úplně obyčejného control Variora, třeba tady s tím Omega Defenderem, který ho vidíme dole. Protože to je minion, že jo, za 4 many 4-5 mech, který má takhle pěknou schopnost. Já myslím, že hodně pěkný. A nemyslím si, že tyhle dvě strategie se budou až tak kombinovat, i když je možný, že uvidíme všechny tyhle 4 karty v jednom balíčku. Není to tak jako, protože přece jenom těch karet, který dávají soupeřovi bomby do deku, není až tak moc a musíte ten balíček doplnit i nějakým zbytkem, takže uvidíme, jestli z toho bude třeba nějaký takový midrange, který by právě využíval i nějaký kvalitní mechy a snažil se takhle pushovat. Fakt těžko říct, ale myslím si, že teda jako pokud budete chtít hrát tady tenhle ten boom balíček, tak to nebude úplně jakoby velká chyba. V range kalibr je sice takový podprůměrný trošku, ale celkově nějaký mech Warrior vypadá jako docela dobrá idea. Takže Warrior, fakt těžko říct, jaký archetyp bude ten nejzajímavější, ale tyhle ty karty jsou takový jako hodně nás pushujou, abychom hráli tohleto, což se mi na jednu stranu moc nelíbí, ale zase mohlo by to být nakonec hezký, pokud budete k tomu mít schopný jakoby vlastně vymyslet ten zbytek těch mechů, co budete hrát. Ale Warrior se mi jako klasa teda spíš nelíbí, jakým směrem jde. Uvidíme, jak ten balíček bude vypadat. Ahoj kamarádi, ahoj kamarádky, děkuju moc, že jste koukali na moje video. Pokud byste chtěli podpořit mě nebo tenhle kanál, tak budu moc rád, pokud kliknete na tohle tlačítko, který tady pro vás mám.